Čus, jste Švrika a dnes do Švrika se dalšího One Bloku s modem a smaky. Čusí. Dneska tady jsem lidi krásně za Steve'a. Nevím, proč se mi nenačetl skin, ale dobře, nechal jsem si to takhle prostě pro srandu. No a dneska lidi, jak už si můžete všimnout, Maki nám tady krásně staví lokaci, ježmarám, jsem musel tohoto pryč. Nám tady krásně staví lokaci, takovýhle mostík do vlastně Netheru, viď? Prostě ano, to velmi zajímavě. Vlastně dneska, jak už jsme říkali v minulém díle, tak konečně lidi půjdeme teda do Netheru. Jsme hrozně zvedli, jak to tam bude vypadat. Já jsem říkal Makině, že by bylo docela hustý, kdyby to bylo udělané právě do takového stylu, že máte jenom nějakou určitou vymezenou oblast, přece jenom kvůli tomu, že to je jako one block, že jo? Nebo že to je prostě skyblock, jo? Takže by to bylo celkem zajímavý, ale předpokládám, že nic takovýhleho jako asi nebude, to se jako ještě uvidí, až tam vlezem. Tak či tak, tohle to bude lidi asi dneska předposlední díl, protože jsme tak nějak jako nad tím přemýšleli, že bychom udělali tenhle ten díl a pak bychom udělali díl, kde bychom asi nejspíš šli do Endu, protože End by měl být hned po týhletý lokaci s Netherem, jo, po týhletý, po tom biomu, takže já jsem fakt jako zvědavej, co a jak se teda samozřejmě bude dít. Nebude taky samozřejmě možný, že se Nether protáhne samozřejmě na víc dílu, jako to tak většinou jako bejvá, když jdeme do Netheru, tak to vždycky je na hrozně moc dlouho. No nic, Maki, jdem se o to rovnou vrhnout. Prosím tě, dej si na sebe své brnění. Tady já jsem ti ho prosím tě vycraftil, já jsem ti ho akorát nevyhodil, protože jsem se bál, že to spadne na zem tam ven. No, na zem. Jako trošku někam do hajzlu, že to spadne. Já vezmu obsidian a jdu to rychle teda postavit, jo? Ano, ano. Uděláme tady prostě totálně jednoduchý portál, jo, nebudeme se s tím tady nějak štvát, jak by řekla Maki. Tak přičkej, ještě vejš? Jo, ještě o jednu veš, že jo, Maki? Jo, tam nahoře to budeš mít ještě. Já tam dám kvarc, ať to nějak vypadá, jo? Dobře. Aby se neřeklo, ať to vypadá celá dobře, hele, čuč. Takhle s tím kvarcem, ne? No, jasný. Hodně lidí to staví s kvarcem. Aha, no dobrý, jo, tak to jsem nevěděl. Nic, jdem to zapálit. A jdem se do toho vrhnout, máš doufám nějaký jídlo? Ne, jdu si pro něj. A já koukám, že nemám vůbec jako udělaný meč, že mám úplně totálně skoro zničený, takže já se jdu ještě rychle opravit meč. Rychle to tak tím opravím. No nicméně, pokud se lidi samozřejmě bude videjko líbit, jako vždycky mrkněte se na náš merch, anebo se samozřejmě mrkněte na můj Instagram a hoďte mi tam follow, anebo taky hoďte like, jo. To je taková ta klasika. Teď tam ten like hlavně, jo. Maki, mám si udělat diamantový, když máme dva diamanty. Ne, zase ty vago, je víš, že i když... No. Ne, ale to by bylo spíš na enchant, který jsme nedělali. No právě, stejně nemůžem udělat. My už nemáme obsidian. Máme, ale stejně ti to potom... No dobře, no. Dobré, mám prostě ironovej, no tak co, prostě jsi mě přesvědčila, no. Nic, jdem se to... Ty jsi tam už vlezla? Jo, nemám torčky. A ty tam se potřebuješ torčky? Tam je jako tma, no, nebo co? Ne, bylo by fajn, kdybychom věděli, kam jdem. Jo, to je vlastně pravda. Tak já se vrátím zpátky. Maki, oni už se v té objevují i pigliny. Cože? Normálna fere, já teďko si jdu udělat torčky, udělám si torčky, vrátím se zpátky, ano, máme tady piglina. Jinak, hele, máš dole vlevo na monitoru ukázaný taky 8.52 a furt ti to ubíhá ten čas. Nemám tady teda vůbec. Jo a jo, teď mám 9.55. Já mám 8.40. No, cože, my tady můžeme být jenom omezený čas. To je hustý. Jinak, mám růžový iron. Mám růžový iron. Cože, kde jsi to sebrala? No tady Ukaž. Byl dole, tak jsem ho vykopala. Růžovej rock, crimson a... Ok, tak jdem na to, Maki. Jdem tu tady rovnou teda jak no, pořádně prohledat. Torčku. Oh, jo, sorry, mám torčky. Hop, hop, tady mám torčku. Aby se neřeklo. Tady je nějaký iolite ore. Rovnou to taky vezmem. A jsou tady modrý jsou tady. Jako i to tady hromada teda koukám. A tyhle ty fialový ty už jsme tam nechoď, někdy měli. Tam nechoď, tam nechoď. Tamhle je něco růžový v dálce, jestli to je zase ten tvůj iron, tam v dálce byl. Ale tam chodit teda nebudu. A jsou taky nějaký torčky, abych ráda taky viděla. Ježíš, no jo, tak to řeknu rovnou. No je tady válička, bacha. Na, vem si to. Tady to máš. Co je tady to? To je gold, to je klasický, jasně. Ten možná ani brát jako nemusím. Nuggety fakt jako brát, jako ty tam budou k ničemu. OK, jako Nether vypadá velmi zajímavě, je tady hrozně moc teda oreček, ale že by to bylo nějaký extra jako super, to se zase říct jako nedá. Jako, že bych z toho úplně padl na hlavu, to asi jako ne. Že jsem čekal, jakož to bude možná trošku lepší, víš?
Chápu. Tady máme ten tvůj iron, tak já ho vezmu taky, jo. Ať si když tak z toho můžeme udělat nějaký ironový brnění, nebo cokoliv, jo. Tamhle je modrej dokonce možná, hele, počkej, já tady jo, spadnu. Jo, něco zeleného. Moldavin, nebo něco takovýho. Jakže je? Počkej si. Moldavita. What the fuck? Tady mám kobalt, tady mám nějaký. To je do... Ne! Kde? Kde? Tam nahoře! Nahoře, Maki, jde po tobě. Jo? Jak se tam hezky s tím užíš. Já tady jdu mezi tím aspoň kopat nějaký další věci, nějaký spinel ore tady mám. Dobře, to vypadá taky jak... Já ani kašlu. Jo? Nebudeš s tím bojovat? Ne. Pojď na mě. Můžeš nějaký zajímavý kytky. Kytky? Malachin. Aha. Zajímavý, je mu teda nějaký zase ten iron, on furt jde po tebe, co? Jo. Tak zkus to od něj, nebo na něj fláknout, a to letí na něj. Mně to nejde, já jsem jelito. No já vím, že seš jelito. A on jde po mně liška, ty bogo. No, to je, já se vracím, já tady uhořím. Nedivil bych se vůbec, no. Tady jsou ty. Co? Černý, zelený, teda fialový oči. Jak to je? Černý, vysoký, nesmí to do deště, má to fialový oči. Ten, ježišmarja, ježiš. Já nevím, bože můj, tak nej, nejeď, a tam budeš mít jméno. Vole, nemůžu na něj koukat. Tak mu koukej na nohy. No ale tak, víš co myslím? No vím, ale tak jako, když to nedokážu říct, tak si dokážu vzpomenout na nějak. Enderman, vole. No, tak to řeknu, ne. Tak jsou tady dva dokonce. Tak je zkus zabít. Třeba jsi posral, nemám malo hápek. A furt jde po mně ta bílá svině. No já jdu teda za tebou právě, takže já ti jdu však pomoct. Já utíkám. Špry bílá svině, co? Tak, jsem tady, ježmarja. On jde, ne, on nejde po mně, už si myslel, že půjde po mně, já jsem na něj chtěl jít s motýkou, dobrý no. Kde je, hele, už jde po mně, ne, on proč furt střílí jenom po tobě, bože můj. On bře kouká na mě, já si jsem hezčí. Počkej, já jsem dement, díky, já mám luk, tak co? Kde? Tak pojď, ty zmetku. Zabij ho, Vendo. No, já zrovna hořím. Úžasný. Dvakrát mě střelil. Ještě se trefit. Halo. Ha! Jo! Je mrtvej! Dobrý! Paráda. Tak mám z něho aspoň teda tu slzu, to je paráda. Maki, mám půl hápka, co s tím uděláš? Máš jídlo? Mám, no. Tak se nažer. Hele, já teď koukám, že nám zbývá teda ještě 5 minut a 40 sekund, takže já jsem hrozně zvědavý teda, co se teda bude dít dál, až ten čas dole vyprší, jestli nás to automaticky portne, nebo jestli, což by byla teda ta horší varianta, třeba by nás to automaticky zabilo, to by bylo hodně hustý. Vojo, to nechceš. No nechceš, ale že by bylo hustý, že by ti to, že taky to vrece do té doby, než ti vyprší čas, víš? Jo, jasný, no. To by bylo zajímavý. Ale nic, my to jdeme teda samozřejmě ještě dál teda prohledat. Vím, že my musíme teda jít tím a tím směrem, tady kde máme teda ty torčky. Maki na ty torčky vůbec třeba nedává, že? Hlavně, že je chtěla. Jo, jsem tam, je tady dávám. No, jsem tam. Já se teda ještě musím teda zase najít, protože já jsem teďka zase ztratil hápka, to je úžasný. Tady nahoře, počkej, ty vůbec ten růžový iron nebereš, ty nechceš růžový armor, co? Já jsem tam neviděla, ježiš, má, sorry. Já vím, že to není vidět, ale máš se koukat. Dobrý, mám teda další růžový ten iron, už mám 22 ironů růžovýho, takže myslím si, že určitě nějaký... Tam máme biom. Něco z toho uděláme, jaký biom? Já nevím, ten neznám. Jak jako neznáš, počkej, jdu za tebou, jo? Červeno-žlutej. No. To neznám ani já teda. A jo. Ale ne, to není biom. To bude, podle mě tam budou slimeové. Na 200% je takový ten slime ostrov, víš? Ale budou třeba nějaký jako jinak vybarvený. Hej, tam je diamant. To není diamant, to je něco jiného. Dobře. Jo. Diamant. Jo, by to dobrý, ty vojo. Bys dělal diamanty tady brat. Se nahoru. Jo, v celku, jo. Ale tak se tady vykopem nahoru. No, vykopej se, já tam vyběhnu nahoru. Jo, já tady můžu vyběhnout. A se beru tady rovnou další, ten růžový iron. Dobrý, děkuji. Co je tohleto? Moonstone orečko, to je zase úplně totálně něco jinýho, tyjo. Když to vykopu, tak to má tvar, jak kdyby sněhový koule, tyjo. Hustý. Tady mám další růžový iron, velmi děkuji, pokračujem teda dál. Jo, tady si budu bohužel muset teda taky vykopat, takže já to nějak tady vylezu. No a doufám, že se mi něco podaří jako tam najít. A Maki tam kejchla? Ne, zatáhla jsem si závěs. Já jsem si říkala, proč furt tak blbě vidím, že jo. Aha, no tak jasně, no, tak tím to je, no. Jo, musí se nechat, že takhle dlouho jsem už nezažila jako takovej strašně zajímavý nedr. Že jako zajímavě prostě jako tady vytvořený.
Jo, jasně. Je prostě zajímavý sám o sobě, no. Není mám... to jenom takový to, že do dálky koukáš, ale že tady máš více pater. Kurda. A tak. Maky, jak cípnu. Ne, dobrý. Ta liška mě nezabila. Už jsem si myslel, že se má chtěj chcípnout tu lišku. Oh, no nic. Maky, všiml jsem si, že ještě nám zbývá 2 minuty a 40 sekund, takže fakt jako tak už... Mě minuta 30. Aha, dobře, tak to teda uvidím teda rychlejc, teda co se teda stane Makyně. A pak podle toho já se teda můžu teda nějak to, no jako, když tak dostat zpátky rychle. Já jsem fakt strašně zvědavý, co se teda stane, jako když ti vyprší čas. Jinak teda sbírám úplně kompletně teda všechno teda co jde. A co je sakra tady to, to je šíp? To je šíp? Ty jste jí měl skeletona? Jo, dva. Jinak když tu lišku zabiješ, tak dostane... Hej, on tady máme ten červený biom nahoře. Jinak okay, když zabiješ tu lišku, dostaneš no. Já jsem slyšel, jak kdybych jako draka v dálce. Ne. No jako jo. Ne. To před chviličkou jsem slyšel, jak kdyby prostě tady má zařval drak. Máš bludy, ne? No já doufám, že ho je mám, protože já tady opravdu jako žádnýho draka fakt jako nechci. Už mám jenom 30 sekund a už vidím tam vpravo, cože to mám, slowness dvojku, aha, to je kvůli možná slowness. Neříkej mi, že chcípnu. Ty krasom, ale tady je obsidian, můžeme si udělat ten. Díky obsidian, nebo tady 3 zadky. Dobře, co? Můžeme si udělat ten enchant. 10 sekund, sakra, tak. Už mám poison, hunger, všechno mám. Nedo, loučím se s tebou za 3 sekundy. Ty fakt umíráš. Umřu. I'm dead. Umři. Já jsem jenom poliznutá. Furt nic, jo. To měla bych umřít. Co to byl za zvuk? Ne, mám pulsalička. A já jsem jak ve vodě. Teďka vidím, jak kdybych byla pod vodou. Totálně na houby. Slyšeli jste to zase lidi? Hej, co to je za zvuky? Já jak teďko slyším, jak já nevím, jak smrtku v pozadí zase. Kdyby úplně dejchala za tebou. No to jsem možná já. Ne, to nejseš ty. To je fakt divný. Jako, dost by bylo hustý, kdyby tady byl samozřejmě nějaký drak, jo. Ale jo, teďka už taky mám slowness. Takže, Maky, asi musíme umřít, no. Zabila mě liška. Koukám. No, ale takže... Ale máme samozřejmě hezký kytky, no. Dobře, jak bys si zhodnotila Nether, prosím? Čekala bych tam ještě něco lepšího. Já taky, teďka už mi to taky dej cvakáš 10 sekund, no. Ty kráso. No, tak já se asi nechám taky zabít. Hele, pojď tamhle, prasátko. Pojď po mně. Pepino, dělej, zabij mě. Dobrý, jsem mrtvej. Pepina mě zabila. Dobrý, tak spavnili jsme se teda zpátky doma. A pojďme si teda zkusit podívat na nějaký určitý věci, co si z toho můžeme třeba vycraftit. Jako okay. Například růžový armor. Můžu zkusit. Já jsem na to zvědavý, promiň. Jako. Bude oproti klasickému Aeronu třeba lepší, nebo horší v tom případě. No právě. Já tam teda hodím koul, počkej v rychlosti, co tam hodíme, třeba nějaký tohleto, tak. Hodím tam koul, ať se to teda začne vypejkat. Jo, ale vypejká se to fakt, že jo? Prosím mě, kam dáváme jídlo? Dáváme někam jídlo? Čestka u toho... U farmy, viď? U farmy maximálně. Dobře, já to tam teda naházím, protože já jsem tam měl nějaký vypečený kuřata, tak jsem to tam udělal. No chápu. A... O, fakt, že jo? Hele, ironovej červený ingot, Crimson ingot se to jmenuje. To je cool. Vypadá fakt, no červený, takový jako do růžová. To je fakt super, hrozně hezky vypadá. Já se teďko koukám, co se z toho teda samozřejmě dá kraftit. Můžeš si z toho udělat nějaký náramky? Dobře, no to mě moc jako nezajímá. Náramky fakt jako ne, ale neříkej mi, že z toho nejde armor. To ne, prosím. Počkej, Crimson... Ty, to děláš srandu. No fakt z toho žádný iron nejde, no iron, žádný věci prostě nejdou. To je trapárna. A tjaj, no tak nic, no. Prostě to je spíš jako pro nějaký další jiný mody, kde ty si prostě zase děláš nějaký další různý serepetičky a blbůstky, že jo. No jasný. Tak to mě fakt teda jako netankuje, no. Skvělý. Takže přestávám to vypalovat, jo, je to úplně na zbytečnost. Jako, nevím, proč bych to měl vypalovat, když z toho tady nic není, no. Dobrý, další orečka, máme tady nějaký iolite, tak já se schválně rovnou teda podívám, k čemu jako je. Iolite, oh. Dokonce z tohohle můžeš mít dokonce potom nějaký náhrdelník, ale to je v finále taky k ničemu, takže to taky nic. Co tady mám ještě? Kobalt, ten je Tinker's Construct, to ani nemusím vůbec hledat. Solium.
Vůbec třeba nevím jako co je, takže solium. Teďka, sorry Vando, že ti do toho skáču, ale mám technický dotaz. My nemáme vůbec ovce. Měli jsme. Ne? Ty, já tak teďko fakt nevím. Lidi, napište do komentářů, jestli jsme měli ovce nebo ne. Protože jsme trošku jako v hajzlu, jestli nemáme ovce. Nebo ne, že v hajzlu, ale jsme jako trošku jako, no, překvapený. Co k tomu říct, no? Já bych teda máky nečekal, že teda nemáme ovce, ale tak nevadí, no, co se rád dělat, jo, no. Právě taky, ne. Nevadí. Až tady máme ten Moonstone. A jo, no tak ten je taky totálně k ničemu. Ale můžeme mít potom Moonstone Bee, má nějakou včelku, z toho taková šedivá prostě. Proč tady maký creeper? Tady je creeper. Zabot. Sedím, že po něm nejde iron. No právě, ještě jednou. Ne, dobrý, tyka. On začal najednou, že, no začal syčet, to se většinou říká, že jo. No nic, já jdu teda zase dát jako klasický, nebo jako ne klasický, ale prostě jako vždycky, co dál jako dalším, no co dál v tom díle. Jdeme kopat prostě samozřejmě ten blok, aby jsme získali teda, jo, z nějakou blbost jsem získal, aby jsme získali teda další lokaci, tak doufám, že se nám teda samozřejmě ta lokace otevře a budeme moc pokračovat v příštím díle někam dál. Maki, už tady máme end! O, super, jinak já jsem, jak jsem ti tam brala věci, no, tak jsem dostala fluid tank. Jo, to už tady máme, prosím tě, kolikrát, to máme tady přímo daný. Já jsem se pokoušel do toho dát jakoukoliv nějakou věc, ale prostě vůbec nic jsem z toho nedostal. Okay. Jinak, počkej, my jsme dementi, víš, co mi teď napadlo? No. Když jsme v nedru, můžeme si vzít přece lávu. A potřebuješ už ještě k něčemu lávu? No asi jako už moc jako teď ne, že jo, na tom konci, ale jakože konečně si můžeme udělat ten, no, jak říkáš ty, bedrock generátor, no. Teda ne, obsidian generátor, já jsem demen, proč říkám bedrock, bože, co mi to zase napadlo, bože můj. No nic, já jsem rád, že máme teda konečně tady teda end, že můžeme teda v příštím díle trošičku vykopat nějaký věci a samozřejmě potom jít do endu a zabojovat si s drakem. Já jsem strašně zvědavý, jestli to tentokrát teda dáme v pohodě nebo jako jak, jestli se nám to podaří. No a lidi, držte nám tím pádem palce, já jsem fakt na to zvědavý, pokud vám videjko líbilo, dejte like. A my se uvidíme všechny příště. To je zatím čus. Čus.